jedna váže levá, 5 rozbité a 50. Pravá 4 a 80. Levá 6 utáhne. 120. Pravá 3 přes horizont, 80 dlouhá. 120 do lesa. Za pravá 3 možná bordel. A 100. Levá 2 minus, 100. A brzda levá 5 minus, široké můžeš. 120. Levá 1, 80, horizont středem a 30, brzda levá 5 odboč. Váži pravá 8A, zůstaň. Pravá 8A, zůstaň a 300. Brzda pravá 9. Pravá 9, váže levá 5 do úzka, pozor. A 50 brzda levá 5 odboč. Váže levá 1, řeš bordel moc a 150. Pravá 1, 100 dlouhá a 120. Levá 1, 200. Horizont 100 dlouhý. Váže levá 2 minus a 100. Pravá 1, 100, probrzdí pravou 2, minus a 50, brzda pravá 5, retarder, dolevý 5, minus. A pravá 5, minus. A 300, horizont středem. Za horizontem středem je 80, pravá 1 a za ní 100. Brzda levá 3, minus na rozbité. Váže pravá 1, 50, brzda pravá 5, váže pravá 4, doleví 4, 50, dlouhý možná řeš. A levá 1, 150, levá 1 přes horizont, 120 horizont středem a 100, brzda levá 1, váže pravá 4, minus bordel moc. 150. Brzda pravá 3 minus, utáhne 4, do levý 1 přes horizont a 100, levá 1 přes horizont 100 a levá 2 plus a 100, levá 1 50, váže pravá 2, do levý 1 80, pravá 1 minus přes horizont, váže horizont 7, 100, levá 1 přes horizont 80 dlouhá a 80 brzda pravá 2 přes horizont a 50 pravá 2 přes horizont utáhne 4 minus. Doleví 4 a 100. Pravá 1, 120 brzda levá 5 odboč. 200, levá 2 plus a 150. Brzda levá 5 odboč. Levá 5 odboč. 180. Brzda pravá 8 neřeš. Váže pravá 4. Do levý 3, 50 dlouhý a utáhne 8 minus. 120. Levá 1, 150. Pravá 1 pro brzdí, 100, brzda pravá 4 řeš. A levá 1, 150 dlouhá. 150 dlouhá, levá 1, dopraví 2 minus do cíle. 100 dlouhá je pravá 2 minus. Dobrý.